Oba předchozí díly o Hektorovi se vám líbily a taky tu třetí díl o tomto známém kapitánovi. Kde byl mezi tím, co ho Tyjadalma oživila a výpravou za záchranou Jacka? Co všechno se jako mrtvý dozvěděl? A proč mu Tyjadalma na chvíli proměnila ruku na mrtvou? Pokud dokoukáte video až do konce, tak se to se spoustou dalších informací dozvíte. Nějakou dobu leželo Barbosovo mrtvé tělo v jeskyni z poklady na Isla de Muerta. Nějakým způsobem se k němu dostala ale Tyjadalma a Barbosu pak za pomoci voodoo magie oživila. Během války Jolieho Rogera byl Hektor několikrát viděn u ostrova známého jako Ďáblova kovadlina, kde poskytoval informace, které mohl vědět jenom mrtvý. Když Jackova posádka navštívila Tyjadalmu, aby zjistila informace o truhle mrtvého muže, tak můžeme v pozadí vidět několik Barbosových věcí. Když byl vypuštěn opičák Jack, tak běží za Barbosovými botami a Jack si také prohlížel Hektorův starý černý klobouk. Barbosovo oživení nebylo ale jen tak, Tyjadalma za něj něco chtěla. Hektor měl jako jeden z 9 pirátských vůdců za úkol, aby svolal bratrský sněm a osvobodil ji z jejího lidského těla. Nastala však jedna komplikace, a to že Jack s Perou i s Perlou byli v říši Davyho Jonese. Když přišla posádka Perly za Tyjadalmou, tak jim odhalila Barbosu a poslala je s ním za Jackem. I když Barbosa už mrtvý byl a znal konec světa, tak ale nevěděl, jak se tam dostat. Museli se tedy vypravit do Singapuru, kde potřebovali získat Maokun mapu. Pokud chcete samostatné video jenom o ní, určitě mi to můžete napsat do komentáře. Tak povězte mi, co pak se přihodilo s mojí lodí? Barbosa vedl Jackovu bývalou posádku a ty, kteří se do ní připojili, do Singapuru. Tam navštívili lázně Sao Fenga, obávaného pirátského vůdce Singapuru. Plán byl takový, že Will ukradne mapu, mezitímco Barbosa a Elizabeth požádají Sao Fenga o loď a posádku. Když se však dostali do jeho lázní v Singapuru, tak jim začalo být jasné, že jejich plán úplně nevyšel. Will Turner byl totiž při krádeži mapy chycen. Barbosa předstíral, že Villa nezná, ale když udělal Sao Feng gesto, jako když chce Villa zabít, tak Elizabeth vykřikla a tím je prozradila. Feng, který teď už věděl, že mapu potřebují, se jich zeptal, proč pluli takovou vzdálenost kvůli mapě, a Hektor mu ukázal Tolar a řekl mu, že musí svolat bratrský sněm kvůli hrozbě, kterou pro piráty představuje východoindická obchodní společnost. Píseň zazněla. Sao Fengovi se ale nechtělo jít do války s východoindickou obchodní společností a také poznamenal, že piráti se mezi sebou stejně zrazují. Elizabeth ho pak označila jako zbabělce. I když byl ohromen její odvahou, tak se pořád ptal Barbosy, proč potřebuje Maokun mapu. Odpověděl mu ale Will, který řekl, že ji potřebují, aby přivedli zpět Jacka z Perua z říše Davyho Jonesa. To Fenga mimořádně naštvalo, protože prý ho Jack jednou urazil a jediný důvod, proč by ho měl přivést zpět, byl, aby ho tam mohl vlastnoručně vrátit. Barbosa ale oponoval tím, že je jeden z 9 pirátských vůdců a nikomu nepředal svůj tolar. Jediný důvod, proč bych Jacka z Perua přivedl, je, že bych ho tam sám poslal zpátky! Situace se pořád vyostřovala a nepřispělo ani to, že si Feng všiml neznámého vojáka s falešným tetováním. Myslel si, že patří k Barbosovi a povolal svoje vojáky. Zbytek Hektorovy posádky však z úkrytu hodil Barbosovi a Elizabeth meče a tak byli ozbrojeni. Feng ale chytil pod krkem vojáka a hrozil jim jeho smrtí. Ukázalo se však, že je to špech východoindické obchodní společnosti, která teď měla skvělou šanci na lázně zaútočit. Když se během útoku spojily obě pirátské strany proti společnému nepříteli, tak uzavřel bez Barbosova vědomí Will s Fengem vlastní dohodu. Získal tak mapu a loď Haipeng se skupinou čínských pirátů vedených Tai Huangem. Máte ty mapy? A nejen to. I loď s posádkou. Ještě než se Barbosa vydá pro Jacka, tak bych byl rád, kdybyste se vydali pod video a klikli na tlačítko odebírat a na zvoneček, aby vám žádné další video neuniklo. Díky. Poté, co nová posádka úspěšně utekla ze Singapuru, tak vyplula do nezapsaných ledových pustin, kde se měla nacházet nejzazší brána. Barbosa ale nedokázal z mapy rozluštit, jak se z říše dostat. Nebál se ale, když vjeli do ledové jeskyně a říkal, že když se chceme dostat do místa, o kterém nikdo neví, kde je, tak se musíme nejdřív ztratit. Bez strachu také loď navedl přes okraj světa. I když se Haipeng rozbila, tak se posádka bezpečně dostala do říše Davyho Jonese. Tam se zanedlouho potkali s Jackem, který byl stále u Perly. Když se Barbosa pokusil zmínit jejich poslední setkání, tak ho Jack rychle smetl ze stolu. Hektore, to už je let. Isla de Muerta, vzpomínáš? Zastřelil jsi mě. Ale kdepak. Jack se sice uznával za jediného kapitána Černé Perly, ale protože Hektor měl mapu a on loď, tak museli na lodi v nekonečných vodách říše Davyho Jonese nějak vydržet spolu. Nakonec se Jack rozhodl, že Barbosa bude kapitánem pravoboku a on levoboku.
Když Jack vyluštil z mapy, jak se dostat z říše Davyho Jonese a začal rozhoupávat loď, tak Hector velice rychle pochopil, o co se snaží a rozkázal uvolnit kanóny a sám uvolnil sudy, aby bylo snazší loď přetočit. Přetočení se stalo během západu slunce a tak vznikl zelený záblesk a Perla se s posádkou, která přežila, vrátila do říše živých. Jakmile si byl Barbossa jistý, že jsou zpět ve skutečném světě, tak vytáhl svoji pistoli na Jacka, aby ho donutil usouhlasit s účastí na bratrském sněmu. Během chvíle ale na sebe mířili Jack, Hector, Will, Elizabeth a Joshimi Gibbs. Přidal se taky opičák Jack. Pokud se chcete dozvědět, na koho opičák Jack mířil a spoustu dalších věcí o něm, tak se můžete podívat na jeho video, odkaz na něj je právě teď vpravo nahoře na kartě. Zápletka byla ukončena Jackem, teda Jackem Sparrowem, který se pokusil vystřelit na Barbossu, ale zjistil, že pistole nefungují, protože při přetočení navlhly. Dohodli se, že zastaví na ostrově Černá písečná pláž a doplní tam svoje zásoby pitné vody, ale nemohli se dohodnout, kdo z nich tam půjde. Nakonec na lodi zůstal jako dočasný kapitán Will a oba se vydali na ostrov. Běžte oba a velení lodi předejte mně. Jen dočasně. Když vystoupili na ostrov, tak narazili na obří mrtvolu Krakena a Jack s Hectorem spolu měli krátký filozofický rozhovor o smrti. Když však došli ke zdroji pitné vody, tak zde nalezli mrtvolu Stenga, špiona východoindické obchodní společnosti ze Singapuru. Barbossa ochutnal vodu a zjistil, že je otrávená. V ten moment se k Perle přiblížila císařovna, hlavní loď Cao Fenga. Také proti zbytku posádky vztáhla pistole skupina čínských pirátů pod vedením Tai Huanga. Jack okamžitě popřel to, že by on byl kapitánem. To on je kapitán. Perly posádka tak byla dovedena zpět na Perlu, kde potkali se o Fenga a dozvěděli se o zradě Villa Ternera. Brzo poté se objevila Endeavour, tam byl přesunut Jack a zbytek posádky včetně Barbossy zůstal na Perle přivázán a hlídán. Mezitím, co Jack přesvědčoval Becketa, že je mu ochoten vydat Barbossu a ostatní pirátské vůdce, tak Hector uzavřel dohodu s Fengem, který byl zklamán z jednání východoindické obchodní společnosti, protože měl Perlu dostat on, ale Mercer mu řekl, že společnost se jediné lodi rychlejší než Holanďan nevzdá. Hector také vmluvil Sao Fengovi, že je Elizabeth Calypso, a tak Feng výměnou za ní pomohl Perle a její posádce uniknout. Perla tak pokračovala v plavbě znovu se dvěma kapitány. Jste šílenec. Zaplať vám mu za to, protože jinak by tohle nemohlo vyjít. Když byli u pobřeží zátoky vraků, tak vedl na přídi Hector rozhovor s Tio Dalmo. Ta byla naštvaná, že měl Hector v úmyslu zradit a tak mu na jeho pravé ruce předvedla, že když ho oživila, může ho taky nechat znovu zemřít. Nezapomeň, že jen díky mý moci jsi zase mezi živými. Víš, co se stane, když mě podrazíš? Barbossa oponoval tím, že ho potřebovala, aby přivedl Jacka a svolal s ním a že je potřeba 9 pirátských vůdců, aby byla osvobozena. Aby zabránil tomu, že by se dohodla s někým jiným, taky nechal Hector zavřít do cely a sám přemýšlel o svém dluhu. Díky, že jste video dokoukali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak budu rád za like a jestli chcete vidět další díl o Barbossovi, tak už víte, že máte do komentáře napsat chci Hectora. Mezitím se můžete kouknout na další díly pirátských životů, odkaz je vpravo nahoře na kartě. Já se budu těšit třeba u dalšího dílu z života Hectora Barbossy. Kapiš to? Captain Jack Sparrow.